Takže čauka lidi, my vás vítáme u posledního dílu z Diverzity 2. A dneska to je slibovaná velkolepá boss battle. A my jdeme do portálu. Nejdeme. Jak to? Jdeme dělat blbosti. A vy jsi tam musel strefit. Tady je? Tak tady je? Tady? Tady? Děláme to takhle. Sakra, ne. Já nevím, kde je. Tak. Ty jsi pek. Nevím, kde je. Uiii. Ach jo. Ne, vážně, já teďka mám jenom chvilku, takže musíme jít. A zase to. Konečně. Jej, já mám zase ten break. No, já to se nemůže prostě jít. Jak to udělal? Hustý. Tak, Jsem tam nahoru? nevím. Třeba poté ten tajemném schodiště. Jdu na svoje schodiště. Jo. No, tak snad to teda půjde na 1.8.9. Jsem tam. Kde jsi? Můžu vytra. Jo, funguje to! Funguje to. Což je fakt super. No, tak dívej na... Ty jsi spadl. A mám dát battle. A počkej, mám střelit. Počkej, ale mi než... Tady do těch čudlíků, dělej! Tefa. A teď vypadni odtamtud. Dívej. Tam to je. Ne, mě to taky zabalo, ne. Battle. Teďka bude tady. Jo, zabíjej ho, toho větra. Mi došly šipy. Bacha, začnou padat bloky, jo? Jo, to je dobré, to se mi líbí. A teďka bloky. To je hrozné. Já jsem dostal luk. Já jsem taky luk, ale dám k němu šipy už. Což náš luk? Dobrý? Jo, počkej, on střílí. Ne. Střílil. Teď. On mě boostnul. Au. Aby to tak utíkal. Jo, díky za radu, to je fakt super ráda. Jo. Trefa. A baka, to je. Jo. Já přežil. Já ne, tak střílej do mě, jestli máš šípy. Se nestrefil. No, dobré, už mi došly šipy. Trefa, super. Sorry. Ne, mě si bugujou ty šípy, počkej. Zase? Dej mi to, prosím, já potřebuju. No, ale to... A já si spadl. Ale mám přímo enchanting room. Kde je enchanting room? Já můžu spadnout enchanting, ale máme expy. Ne, já jsem Ne, to si děláš srandu. Ten blok se jakoby dal zpátky, já zase se propadla, já jsem tím spadla. Dej mi prosím tě to. Kde jsi? Já už tam jdu. Ne, zase. Já. Dej mi prosím ten chestplate. Teďka ne. Dej mi ten chestplate. Díky. Bacha, už to padá. Jo. No tak teď jsem ho zrovna dostal, jako fakt super. Díky. Je. To se mi fakt jako dost hodilo. Wow, teď jsem zase málem spadl. Mám bodky, když tak, jestli chceš. Ne, nechci. Teď podle mě bude střílet tenhle. Ale diamondový bodky. Kuď. Ježiši. No tak jsem taky spadl.
No a já jsem ty bodky omylem hodil do lávy. Jo, takže noob. Jo. Díky. Jsme mohli to dát, ale teďka to nedáme kvůli tobě. Super, jo, děkujeme. Počkej, ne, dobrý. Ne, se zase ground floor. Prtníme, jestli jsi nahoře. Počkej, já teďka jsem, no. Tak. A jsem pětlí. A jsem v konci. Jo, přežil jsem to. Nechám zpátky. Ježiš, jau! Já jsem si tak tam stál jako, jo, dobrý, to si mě nevšimne. To je hrozný, když on střílí bobky. Dneska je to konečně ten poslední díl diverzity. Trefa! Do koho? Počkej, ne, já bych spíš zdrhal tam. Že? Trefa, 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 netrefa, trefa, trefa. Skoro trefa. Já už se těším, až dáme boss battle. Že... Hádej kdo. Hádej kdo? Kesa mod 11. To není. Šípy. Ne! Ironová helma, super. Ují. Ale mně se to diverzity 2 celkem jako laguje. No, baguje, sorry. Hlavně šípy. Jsi něco udělal. Hele, dívej. Jsem spavl to enchanting. Co ti padlo? Nevím ještě! Tak nic. No. Vlastně něco. Já mám nějaké enchantované věci. Ej, střílej po něm, já nemůžu. No tak nic. Jo, enchantovaná místnost. Do prčic. Jo, to je moje. To už nedáme. Jo, další display, super. Ne, tohle to nehodím do hlavy. Rychle. Každý den brzy ráno v ulici. Dobré, mám dobrý luk. Uteč. Ne, zhodil. Ježiš, to si měl vidět mě, já jsem tak na okrajku a boss do mě. Hej, ale mně se hrozně líbí, jak udělal toho vitra. Dobré, strefa, bacha, už to lítá. Už to začalo lítat. A jo, no. Ne, spadl. Já ti portnu. A dělej, střílej, dělej. Se nestrefím. Trefa, trefa a trefa. Jo! Ještě jedna. Dobře, Já mám pak 5, takže už mám málo života. Mezhodím. Dobré, jsem tu. Počkej, já potřebuji něco. Tak jako čorka. Máš fakt enchanting místost? Ty to můžeš? No, můžu, jestli chceš. Počkej, to je ta kniha. To si děláš, ne, nechci, ale to si děláš srandu. Jako... Počkej. My jsme vzali bodky kvůli tobě. Tu kytáru jsem koupil. Cože, já jsem nějak letěl. Bacha. Hej, ale mně se hrozně líbí, jak to udělal. Jsi se nestrefil, typu. Já nemám šípy, ale zůstanu tady na craftingu. Já jsem umřel. Já taky. To je jako nejlepší, že jo? Rychle střílej. Ty, kolik máš životů? 17. Hodně, on má hrozně moc životů. Ježiš. Jsme spadla. Aua. No to je zákon schválnosti. Taky spadl.
O, tady jsou věci. Co tam bylo? Helma. Máš to? A summon enchant. Máš bodky, prosím? Bohužel ne, sorry. Ne. Kolik máš ty šípů? Já mám 5. Já hodně. A spadl. Já taky. Sumonlo, spadl jsem. Trefil jsem se. Spadl jsem. Děkuji. Já taky. O můj bože. Hej, ale ty šípy mě se bugujou. Já ti dám na... Ne, spadnu, nespadnu, fuj. Jo, díky. Počkej, teď se propadá. Jaj, to si mě měl vidět. Aha. No jako fakt díky. Je helma, super. A utíkám. Ne. Jsem spadl mezi přechodem, že jo? Je to tak utíkám. Jo, zrovna tím druhým směrem. On mě boostuje, on je hodnej. To bolelo, ale tohle nemusel. A jsem tu. A zase utíkám. Ne, já jsem dal ground floor. Strefa, tady na prostřední. Většinou nic dostane. Dobrý. Jo! Zabil jsem. Jo, dobré. Dobré ty. Pak bude něco s tímhle, ale já nevím, co se stane. Boom! Teď je hezčí ten vědr podle mě. Auva, nech to. Já jsem baví. Jo, hlavně když padají itemy, které já potřebuju. Ne, spadl. A co mám bodky? Dělej. Máš knížku? Já ti Jo. A musím měl střelet, jo? Já hodil. No. Ale teďka budu enchantovat já, jo? Co budeš dělat? Enchantovat já. Jo. Ale teďka dělej, střílej. Pozdě. Škoda, ale dobrý. Aspoň něco. Tak máš helmu. A tak jsem spadla, sorry. A já jsem. Jo, tady jsou věci. Tady jsou bodky. Tyž mám. Aha. Ty mi chybí kalhotky, ne? Mně taky chybí kalhotky. Ne, já mám. Warrior. Kam běžíš? Aha. Jo, já jsem tě propil. Vidíš, jaký jsem borec? Zabij. Jo! Ne. A teďka budu něco úplně brutálně těžkého s tímhletím. Cože? A jo, vlastně. To je hrozně super. A teďka nekyš, dívej. Ale potom, jak nás ještě on zabije, tak to bude ještě těžší, kámo. To bude brutálně těžké. To jako, to fakt musíš přejít cestu, jako. A to je dost těžký. Ale mám pro tebe nějaké brnění, jestli chceš. O dost lepší. Já nechci. Což je enchantované. Jo, tak mi dej. Na. Jo, jako, díky. Ojej. Jo, tohle je to těžké. Přežil. A kam do něj střílíš? Nikam. Tak co s ním máme dělat, nevíš? Ne. A věc je super. A tak já spadl. Tak já jsem spadl s nima. S tím, víš s čím. Okay.
Tak jo, ale jak začne střílet, tak on tam něco musí. Máš enchantovaný luk? Zase začne střílet. Musíš na to jít dobrou taktikou, jo? Jo, fakt? Ne, sorry, já jsem tě portl, já jsem chtěl jinak, sorry. Kdo mi volá? Nevím. A teďka mi to někdo típl zase. Jo, já jsem to. Ale tam snad nic není. Já jsem to. Hej, jo, musíme odrazovat ty koule. Nevím. Jakoby musíme prostě odhodit. To je jasný. To je jasná věc, mně už to došlo. Ještě ne. Ještě nějaké věci. Já tady totiž nemám žádné. Musíš chodit pro věci taky. A jo, hej, diamondkové bodky, job. Spavni enchant. Nebo já spavnu. Dobře. Jo, dívej, a dívej. Bodky, jo? To je super animace, dívej. Já jsem tam střelil jednu kouli a dívej. Jako to nevím, jestli to se... Jo, a dívej, co nám... A teď je ta nejtěžší část. Teď si ty kamufly, co jsem ti hodil. A dívej, teď je ta nejtěžší část. Dívej, to bude haluzácky těžké. Ale já chci vzít vlnu. Vidíš? Alva! Jsi tě busnul. Ne! Ne, taky spadl. Ne. Spadni ty špeku. Nesmí se portovat, to je neférové. Ne, já spadnu. Jo! Ne, portni mě. Počkej, co tady... Ne, jo, dobrý. Portni mě, padám. Hej, tady ale ne... Počkej! To si děláš srandu. Co? Mám tu vlnu! Ne? Ale počkej, mě ty itemy vlastně zůstanou, takže dobrý. Takže to vypni. Počkej, musíme tam mít oba, nesmíme se hitovat, jo, protože tohle je fakt poslední vlna. Jo, jsme tam oba, čau. Čau. Pojď to obskákat. Tak a teďka pojď na tu, víš na co, na tenhle button. O, co to dělalo? Aha. Ne, jo, to dívej. Počkej, jo, dívej. Pojď po žebříčku. Ty seš teda mama. Já furt padám. Počkej, ale jak se tam máš dostat? Aha. Zůstaň na žebříčku. Jo a dívej, tady musíš jít. Tady, tak dívej. Takže, vezmeme si čestku, jo. Enderperla, mážu? No. A portneš se tady. No, jsem tu. Je super. Tak já se portnu. Trefa, super. Čau. Takže enderperla. Teďka tam, což bych se mohl portnout, ale já se neportnu, protože jsem noob největší na světě. Jsem ještě ani jednou nespad. Já tak 1000krát. Ježiš. Jsi strašný. Ty jsi mi vzal moje enderperlu. A teď. Trefa. No, přesně na prostředek. Jestli trefím až tam dozadu. Srdce. Já tam jsem dostal. Jsem nestrefil na tu plošinu, ale rovnou na to. Jsem tu. No, tak ty jsi v jiné dimenzi, že jo? Tak já dáme model. Tak a já půjdu takhle. Já půjdu hackersky. A ne, takže. Hop. Hop. A hej, nech čekáš, jak toho. ty přijdeš. No tak pojď. Congratulations! Meet your mate. Počkej, maso. Počkej, to trošku nedává. Počkej na mě, prosím.
Jo, já tě portnu. Ne. Já se strefím sám. A tady, počkej, tady jsou sochy, kámo. Já jsem tu. Jo, pojď. Čekej na mě. Jedinej, Jan Bledu! Počkej, tady to musíme pěkně to. Ale fakt, jo, tady mě nesmí zhodit. Dobrý, dívej, Jan Bledu! Čekej na mě. Ježi, dívej na něj, dívej na něj, dívej na něj. Čekej na mě taky. Oma. To budu boostovat. Tak nic, no. Že bych se... Ten lov je cute. Co to tam je na konci? Tam jsou jakoby vily těch, víš koho? Co? Těch, co tuhle tu mapu vytvořili. Jakoby každý z nich má takový sídlo. A jakoby tam to je popsané. Jo, to se bavím, ne? Pojď. Jo, tady mají jakoby poštovní schránku normálně. Drop. Jo, tenhle ten udělal dropper. Neber tam tu vlnu. Jo? Jo, pěkný, tenhle udělal dropper. Takže děkujeme ti, že jsi udělal dropper, moc se nám líbil. Hej, ale nehituj mě. A hlavně mě. Jo! Počkej, ne, ale nehituj mě. Tenhle ten udělal boss battle právě, tenhle. A dívej. Master. No, tak tady by měl být meč, jo? Tam patří meč. Tam prostě jako... Na, je to za tebou! Hej, kde jsi vzal tu special tanks? Tenhle ten udělal všechny z kousek. I hub. Tenhle ten udělal ze všeho kousek. Pojď za mnou. Ty jsi se už odportoval? To je dobrý. Kde jsi? Jsi s tím koláč, jo? Aha, tak ty jsi úplně jinde. Tak já to zatím doprohlížím tady. Tenhle ten udělal parkour. Já ti spamuju, dívej se do komentáře. Počkej, kde jsi? Já si dám kreativ, to jako fakt nemá cenu. Tenhle ten udělal pucle, hub, trivia a arena. A jenom příkazy z toho. Jo, to má pěkná. Ale štve mě jakoby, že udělal, tady má, on tu má kosmickou loď, kámo. Tak to se ti hodně povedlo. Hele, tak to máš u mě. Jestli tohle video sleduješ, což hodně se... Tady udělal někdo malinký domeček, tak ten udělal jenom boss battle, hub a trivia. Tady je obrovský dům, ten udělal adventure a survival, tak to děkuju. Jako to se nám moc líbilo. A to je všechno, takže... My jdeme, teda počkejte. Víš, na co byl ten button? Na co? Že jsme si mohli vybrat jakoukoliv barvu chceš. A ono ti to vlastně dalo tu barvu. No, ale tak to bylo... Že jo, teďka boss battle vlnu. Fakt? Ale tak to byl cheat, počkej. Hele, koláč! Vlastně něco sníst nebo skončíš. Já ho nejím, dobrý. Já to vím, ale stejně tě musím zabít, aby se my se s vámi loučíme, mějte se krásně. Díky, že mě... Počkej, ještě. Pojď ven. Počkej. Dej mi kreativ. Co? Dej mi kreativ, prosím. Počkej, až pak budem blbnout, až po videu. Dívej, takhle to vypadá dokončené diverzity. No, trošičku. A můžeš si tomu černá vlna. Jo, takhle tě vyfotím, počkej. Takže 3, 2, 1, úsměv! Niga. Tak jo, si vyfocím. A teďka vyfotí ještě ty mě F2.
Máš vlno. A dej si předtím ještě F1. F1. A F2. To ještě musím upravit ve Photoshopu. Ty máš Photoshop? Tak jo, my se s váma pro dnešek loučíme u posledního dílu z Diverzity. A mějte se krásně, díky, že mě podporujete, dejte like, popřípadně odběr a jako vždy, čau! Niga. Pozdrav. Niga, čau. Niga giga video.